Aha. To je vlastně, taky to měří elektromagnetický pole. Můžeš tu aplikaci ty? Vidím vůbec nic. Kufr. Strana. Já odsud chci pryč, fakt chci pryč. Považuji pro ně špinavý, víš co, prostě, jestli je to něco... Takže já vás zdravím z nový lokality. A dneska se nacházíme u pomníčku, vlastně kousek od bývalého kláštera, který by už ani neměl stát, ten by měl být zbouraný. A v klášteře žili sestry, jeptišky, no. A tady na tomhletom místě byly 4 z nich a mají tady postavený pomníček a prostě tady tragicky zemřeli, takže jsme tady dneska od toho, aby jsme se s nima pokusili spojit. Snad to dneska vyjde. Jo, jdem na to. Takže asi se představíme. My vás dneska večer zdravíme, všechny duše, které tady jsou. Prosíme vás, přijďte blíž k nám. Chtěli bychom dneska s váma komunikovat. Stojíme o slušnou komunikaci. Já jsem Hermína. Romana. Tady je Romča, za kamerou Peťan a Kamilka. Kamilka. A pokud je možný, můžete přijít za náma. Máme tady přístroje na komunikaci, takže to pro vás bude trošku snazší a můžete nám třeba říct svůj příběh. Tak já tady rovnou teda zapnu první přístroj. Tak, dám ho třeba trošku sem. Zvýším. Tak. Aha. Už se nám tomu někdo dotýká. Ještě jenom vysvětlím, jak to funguje. Kolem toho přístroje se vytváří takový pole, do kterého, když někdo šáhne, vstoupí, tak se rozblikají ty. Pokud já to zkusím restartovat, jo. Pokud teda se to přímo někdo dotkne, tak to bude pištět. Když se rozsvítí tady červená nebo modrá, tak to znamená změnu teploty, buď plus nebo minus. Takže teď se mění teplota a my můžeme mít asi na to. Ještě zapnu K2 metr, to je vlastně taky, to měří elektromagnetický pole, který vyzařují duchové duše a tak. Takže když něco tady bude, tak to zaznamenáme, prosím Romčo. Já si zapnu na telefonu data, aby jsme ty přístroje ničím nerušili. Teda vypnu letový režim. Zapnu letový režim. A můžeme jít na to. Zapnu teda aplikaci, s kterou mluvíme přes duše. Je to takový slovník pro duše, kde si můžou vybrat to slovo, který zrovna mají na mysli. A už se nám několikrát potvrdilo, dávalo nám to smysl, takže to budeme používat i tentokrát. Tak, zesílím. A můžeme to odpálit, takže... My bychom se tady asi dneska nejradši na tomhle místě spojili s některou z jeptišek, který tady přišli tragicky násilně o život. Je tu s náma někdo? Jste tady? Můžete přijít a komunikovat s... Hevkom. Hevkom. Něco jsem, jako, ale nevím hev. Mění se Vy teplota. Jdi trošku tak. Ty víš? Co? Ještě no? Asuredli. Jakže? Něco jako chceme. Chceme. Chcete s náma komunikovat tedy, jo? Tak to zdává smysl, že to odpovídá na tvoji otázku. Můžete se nám zkusit teda představit, s kým dneska tady komunikujeme? Jste teda ty sestry, co tady... Zastavuju záběr. Mrkněte do pravého dolního rohu.
Objeví se tam malý světelný bod. Během pár snímků se rozsvítí a krátce pohne. A pak zmizí. Nevíme, co to je. Tady je zpomalení. I want to come. Chce přijít. Ano, můžeš přijít. Můžeš přijít za náma a zkusit s náma teda komunikovat. Můžeš nám říct svoje jméno? K2 docela? Tobě taky? Mně ne? Šílí. Mně ne? Tadle jo. To je zajímavý. Jo, to už? Ne. Můžeš přijít a zkusit s náma Move out of me way. Odchodu. Něco takového. Midet. Vyhněte se, My dead? Jo, moje smrt. vyhněte se odchodu a něco. Meanwhile, jakoby budoucí čas odchodu. Energie. Tak počkej, teď to ale zamluvilo úplně tu na věcí. A to nemusíme dát. Ale vy, jakoby, It's unknov. Je to neznámý. jako unknown, jo, to je neznámý, no. To je neznámý. Je to neznámý, řekl. Nás neznáte? Nebo si nepamatuju svůj smrt. Nebo je jim neznámý ten příběh? Nebo s kým komunikujeme. No. Oni jakoby teď komunikují v množném čase, Aha. jo. Třeba jsou zaseklí v době. He hides. On se schovává. Super. Kdo se schovává? To budu opakovat po tobě. S kým mluvíme? Máš jméno? Ta tvoje sukně dělá strašný zvuky. Kdyby nebyl ten vítr. No, Je to na hovno, no. Nic není jakoby víš, Slyšet. no. No já toho teda slyším dost. A tak zvířata, ptáci, no, cvrčci, stromy. stromy. Lepší by bylo ticho, aby si prostě slyšel. K2, no. Tady to jako Tady šílí, no. to je jedno, no. Už co jsi to zapla, jakoby. Zkus to Hele, nedal teď do už je toho ta, telefonu. hele. Hele, no teď, hele, jedno. U mě do červený. A nic. Už? No. Je tu teda někdo s námi? Můžete s náma komunikovat nebo nechcete? Pokud nemáte sílu na to nám tam vybrat slova nebo s náma komunikovat skrze přístroje, můžete si vzít energii z kamery, ze světel nebo z tohohle přístroje, co drží Romana v pravé ruce. Možná říkali energii, jestli třeba nemají energii, protože strašně řekli toho hodně za sebou. Energie je zároveň síla, že jo? No, energie, prostě nemají energii, sílu. Můžete si ji vzít z našich přístrojů a využít ji, ochlazuje se, a využít ji ke komunikaci s námi. Protože mluvíš? Frajer? Pra i R. Vděčnost. Vděčnost. Vděk. Že jsou jako vděční, že jim můžeme dát energii? Já netuším. Nebo vděční, že s náma můžete Já komunikovat? tomu zatím vůbec nerozumím. Znova. Znova. To je takový
Počkej, To je ničeho. ale prej je taky, Jako, to je jako, to to má je hodně přát víc. si, nebo jako modlit se, prej je Ale i prostě, vděčnost je to. jo, to má víc jakoby významu. Jakým Zajímavý. smyslu Dojdu to pro myslí? míčky? Ale jako Asi. jednotlivý. Bych viděla. Já to mluví v autě. Open it. Otevři to, Co? třeba auto. To asi ne. Open it, Jsou otevři takový slova to. jako do zdi, kámo, takový ty slátek. Jakoby otevřít. My nic otevírat neumíme a ani nebudeme. Svěcená voda. Kámo, ale jakoby trošku jako zase, že je jako vděčnej a to svěcená voda, to úplně je jakoby právě na to, že jako Věřící by to byli prostě, no. věřící lidi, no. Jo, takhle je mi líp. Byl jsi věřící za života? Věřil jsi v Boha? Byl jsi součástí kláštera? Přemýšlím, Nebo jsi úplně někdo jiný? Posaďte se se mnou. Posaď. Já už jsem se posadila. Taky se posadím. Máme si taky sednout? Můžeš? Posaďte se. Sedli jsme si. A budeme rádi, když s náma budeš nějakým způsobem teda komunikovat. Zatím jsme se toho moc nedozvěděli. Kolik ti bylo let? Nebo jestli seš žena či muž? Jestli máš něco společného? Dotýká se vás. Super. Doteky, prosím, jsou zakázané. Respektujte naše hranice, jako my respektujeme vaše. My jsme přišli pro komunikaci. Můžete si s náma popovídat, co vás trápí, nebo co byste chtěli sdělit nahlas a nemůžete... Špinavý. Špinavý. Tohle místo je špinavý, nebo my jsme špinaví? Se ochlazuje. Ochlazuje. Nebo je špinavý to, co teď tady děláme? Přijde ti to jako špinavý? Když by to byla jako nějaký jako To dává asi boží největší jako člověk smysl, nebo no. to, tak pro něj by to, co teď tady děláme, je takový jako špinavý. Jo. Že to jako boží lidi asi nedělají, nebo jak To se jim se říká svatý nedělá. lidi. Dívejte se blíž. Tak a dost. Koukáme. Já se bojím. Hele, dej mi pokoj. Jediný, co je tady světlo, je tohle. Ještě před autem je světlo. To je jedno, tam, ale Svítí mi světlo, byla jakože. bych radši, kdyby jsem svítila tam a viděla i tam. Bomba. Já jsem ráda, že jsem v kufru. Ještě si tady dám, že když tak, když padnu dozadu a zavřu kufr. Asi. Čau. Dobrý, pa. Klíče mám vevnitř. Když tak tam rychle vole vlítni, jo? Já se zavřu v kufru a necháme je tak tady. rychlá, že ani nebudeš vědět. Zastavuji záběr. Koukněte do levého horního rohu. Objeví se tam malý světelný bod a během pár sekund zmizí. Neboj. Jakoby komunikace zatím fakt jako zvláštní, no. Ale ze začátku se musel toho rempodu někdo tam bejt u toho, víš? Mm. A než si to jako uvědomil, se třeba vystrašil, protože pak už to přestalo. Jo. Přestal foukat trošku vítr, ne? Ustálilo se to. V tenhle moment jsme zachytili hlas, který nikdo z nás neslyšel. Trochu Je jo. tady někdo s náma, kdo by chtěl s náma komunikovat? Vážně nenutíme nikoho, je to zcela na vás, pokud s náma chcete mluvit. Jenom nějak nám dát vědět, že chcete. Tamhle přímo před vaším pomníkem stojí přístroj, jestli si k němu můžete stoupnout nebo sednout, nebo se ho zkusit dotknout, abyste nám ho rozblikali. Nemusíte se toho vůbec bát. No někdo tady určitě je, ale asi nechce úplně Tak já to mluvit. mám ale třeba mrtvý, jako úplně Já ne, a tady to taky. příhodný slovo. Pojďom, dělá, pojďom. Ten měsíc. Já tady mám zatím nejhorší pocit jako ze všeho, kde jsme byli. Jo. Tak jo. Jo. Tak třeba to na tebe působí, no? Jakože mám z toho chutí
se zbalit do auta. Na, Nemůžeš, svítíš. na každého člověka to působí jinak, no, na každém místě. Jak je to tady otevřený, víš? A v lese to nebylo Ty otevřený. slova jsou takový, To je jakoby... to dotýká Zvlášť. sympatický za mě, no, nevím. Myslím, že jo. Jsou nějaký Kdybych nesympatický. seděla No. v kufru, tak bych byla v klidu, kámo. Takový ten význam i toho prostě, třeba i víš, že to, co to znamená, ale nechceš si to říct jako nahlas. Nemohu říct. Yeah. Nemůžeš říct své jméno? Ani věk, ani pohlaví. Nebo jestli s náma chce mluvit, naposledy jsem se ptala na to, ne? Se vůbec bavíme, ty vás. No, Nemůže říct, kdo to je. I to je Kdo se s možný. náma baví. Jestli je jedna z nich, jakoby. Otázka možná. a tak třeba jestli to je ta jeptiška a to, tak třeba se s náma asi jako o tom nebudou chtít bavit, když to pro ně je špinavý. Třeba se vůbec s náma nechtějí bavit, že jo, protože vůbec, tohle no, to jakoby to je nevyznávají, že jo, jako No. takovýhle věci, takže Nechtějí spolu Tabulka. Kámo, mluvili jsme o tabulce. O jaký tabulce? No, o audile, jak se tomu říká. Jakže? no ty spiritický Jo. ne. Nech bejt. Mluv. Tenhle moment jsme se rozhodli ukončit vyšetřování. Usoudili jsme, že zdejší duše již s náma dál komunikovat nechtějí. A jsme u konce videa. My budeme strašně moc rádi, když nám napíšete do komentářů, co na tohle video říkáte. A určitě budeme 100% rádi za like, komentář, odběr. Nesmírně nás to posouvá dál jezdit na další místa a natáčet pro vás. Teď už děkujeme a mějte se krásně u dalšího videa.